den, já vás vítám v prvním díle roku 2021 pořadu Módy bez mola. A o čem celý tento díl bude? O kontroverzní barvě a jistě ji znáte například z filmu 50 odstínů šedi. A je to přesně ono. Je to šedá. Jak ta šedá vzniká? Vzniká, když smícháme černou a bílou. Kombinací těchto dvou barev pak vzniká šedá v různých odstínech. Od hlubý šedé, která je jemná, až po antracitovou, která může být tajemná, ale je měkčí než černá barva. Zdá se vám šedá nudná? Myslíte si, že je šedá jenom pro lidi, kteří nechcou jít vidět a že šedou nelze kombinovat v šatníku jako základovou? Pojďme se podívat, jak s šedou pracuje příroda. Šedá barva rozhodně není nudná, rozhodně není fádní a určitě nemusí být smutná. Jak kombinovat šedou v aktuální podobě? To, co se teď děje ve světě, je v podstatě návrat do sebe. Potřebujeme najít přírodu, potřebujeme najít sami sebe. Je to velmi zvláštní, spoustu lidí prožívá jakoby to, co ještě nikdy třeba neprožívali. A ta šedá na to vlastně kvituje. Ta šedá vám pomůže se sklidnit, zharmonizovat, zjemnit. No a jak ji kombinovat právě v aktuální podobě, se podíváme teď ve videu. Nelíbí se mi to. I toto můžete říct a je to v pořádku. Existují jiné kombinace? No samozřejmě, že ano. Existuje jich spoustu a šedá je výborná barva do vašich šatníků jako základový prvek. Základový pilíř. Tak jako se staví dům, tak hned člověk neřeší prostě vázečku na stole, ale řeší třeba základovou desku, řeší stěny, z čeho budou, jestli budete mít dřevostavbu nebo budete mít cihlový dům, řeší prostě materiály. Stejně se pak tvoří váš šatník, kdy potřebujeme pilíř, potřebujeme základ. A základ se tvoří právě ze základových barev, které jsou takzvané barvy nebarvy. A právě sloučením černé a bílé vám vzniká šedá. A je jemnější než černá, ale není tak zářivá jako ta bílá. A každý z nás si může najít tu svoji šedou, ať už někteří s lurexovou nití, která šedé dá trošičku jakoby nasvícení, trošičku víc barevnosti v podstatě i v té barvě, která se může zdát nudná. Vždycky pamatujte, záleží na materiálech, protože je rozdíl, jestli mám šedou v tomto svetru, kde vidíme, že je čistý mat a je to úplet, a nebo to máte takhle jako já propleteno lurexovou nití a pak vlastně vypadá ten svetr úplně jinak, je mnohem, mnohem zářivější. No a existují jiné kombinace než jenom total look v šedé. Už jsme si říkali, total look je kombinace tón do tónu od hlavy až k patě.
Samozřejmě, že existují. Velmi hezká kombinace je s černou pro ty minimalisty nebo pro lidi, kteří nechtějí barvy v šatníku a je vás dost, tak jsou tyhle ty třeba například svetry od značky Munari, kde vidíme, že se kombinuje vlastně černá a taková střední šedá a vlastně úplně holubí šedá v té klasické kostce, která je nyní velmi aktuální, tak tento svetr vypadá prostě skvěle. Střihem zase opět Monary klasika v tom, že mají přinechaný ten stojáček, kryté zapínání, samozřejmostí jsou kapsy. No a co tady nemůže chybět, jsou chytré nápisy Believe in yourself a jiné. To znamená, věřte sami sobě. Už to, že Monary používá tyto nápisy a tyto slogany na ty věci, tak vám vlastně dodává pomocí těchto slov sílu. Velmi hezké, pokud nechcete vlastně používat od hlavy až k patě v té šedé a ještě šedý kabát, tak je krásné například skutečně použít tady tento kabát, tak já vám to hned ukážu, já mám na to úplně perfektní outfit, že když na teďka aktuálně moje šedé džíny s stříbrným lampasem a takový výraznější roláček v té šedé, tak dáte vlastně tento kardigan, tak v podstatě uděláme velice hezký outfit, který bude působit velmi harmonicky. Na to potom klidně můžete dát svůj černý kabát například, nebo šedý kabát, nebo červený kabát a máte to top, top, top. Já bych chtěla říct, že tyto svetry jsou výhodné, že se dají nosit jak v zimě, tak potom na jaro nebo na podzim jako hlavní vrstva a teď v zimě jako vrstva pod kabátem. Takže takto to může vypadat skvěle v kombinaci černá a šedá. Máme i jiné kombinace barevné, to víte, že jo, a je jich spousta. Milovnice minimalismu určitě mi dají za pravdu, že skvělá kombinace je šedá a béžová. Je velmi čistá, pěkná, taková, že vlastně vyniknete. Vy si nemusíte potom dávat ani příliš výrazné líčení a půjdete krásně vidět, ale musí to být to vaše samozřejmě. Tady vidíme krásný odstín béžové, svetr z mohéru, který je velice, velice jemný. No a když k ní dodáte šedou barvu, tak vidíte, že i tento outfit může působit krásně, pár lehkých doplňků. A tady vždycky pamatujte, že maximální počet barev na outfit jsou 3. Někdo může pracovat 4 z 5, ale už je to složitější. To znamená, tady, když se mě někdo teď v tuto chvíli zeptá, jestli by mohl mít černé kozačky, mohl, ale pak by to chtělo třeba i černý kožíšek nahoru, černou bundičku nahoru a tak dále. Takže ještě jednou to někde zopakovat. Toto je kombinace s béžovou, která mě velmi baví. Kombinace s červenou a šedou je jedna z nejluxusnějších kombinací. Červená dodáte šedé prostě na barvě a na výrazu a není tak tvrdá, jako když kombinujete červenou a černou. Takže zase vůbec se nemusíte bát výrazných barev. Navíc nás baví třeba zrovna konkrétně na tomto svetříku zakončení, kde vlastně vidíte odstíny modré, šedé a krémové. A vypadá to dobře, když se mě někde ptáte, co se zkrácenýma rukávama, třeba u kabátku nebo u kožíšku, tak to je přesně ten moment, kdy vy si dáte vlastně ten zkrácený rukávek a pod to si dáte tenhle svetr s tou vlnovkou a ta vlnovka krásně kouká spod toho kabátu. Takže to jsou přesně ty svetry, které vy potřebujete na to, abyste vlastně zdůraznili to svoje zápěstí. Ještě tady ukážu jeden kousek, který teda je v černé, ale má opět to samé řešení. Vlastně roláček od značky Monary a tady vidíme, že opět velice dlouhý rukáv a nařasení ve spodní partii, to je přesně to, když třeba jezdíte autem, tak není potřeba mít tolik vrstev a úplně být zachumlaný od hlavy až k patě. Dáte si tento roláček, na to si dáte kožíšek, který má zkrácenou délku rukávu a bude to vypadat prostě tak. Šedá a žlutá, že to nejde dohromady? Omyl. Ukážu vám
Typický příklad, šála, kde se zobrazí právě všechny tyto barvy. Je tam šedá, je tam žlutá, je tam černá. Vypadá to náramně právě s šedou a my se podíváme na video, kde se právě kombinuje tato krásná taška značky Elegant, co jsou čeští výrobci, a tento nádherný šál, který evokuje páva, paví pera, takže takovou vznosnost. A uvidíte, jak klasické šedé dá ta žlutá šmrnc. No a jedna z top kombinací je s růžovou. Milovnice čistoty a romantiky, takových těch jemných kombinací, nevýrazných až tak příliš, tak zajásají, protože tato růžová je přesně ta barva, která se skvěle hodí právě k šedé. Takže růžová a šedá, nesmrtelná dvojce, která nikdy nevyjde z módy, a pokud vám sluší, užívejte si ji plnými doušky, protože růžová je barva ženskosti, měkkosti, harmonie, prostě tak, jako jsou růže většinou růžové, samozřejmě, že je spousta barev, ale prostě růže je růžová, tak to těm ženám přísluší tato královská barva, prostě růžová. Tady vidíme, že v této růžové je růžový podtón smíchaný s šedou, takže vlastně ta vyloženě pasuje skvěle k šedým kouskům, jako jsou například tyto kalhoty, tady vidíte ještě vlastně boční zdobení. A pojďme se vlastně na to podívat. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mula. Pokud nás chcete podpořit, sdílejte, odebírejte náš kanál a nebo nám napište komentář. Napište si, jaký díl byste rádi měli, co vás zajímá, co pro vás znamená móda. Pojďme v kontaktu. Z 99% jsme vždy u toho, když se vysílá premiéra. Využijte komentářů, komentujte, já vám odpovím. Ptejte se, bavme se, četujme. Je to o té komunikaci, o spolupráci a o tom, že jsem tam pro vás prostě v tu chvíli, kdy pouštíme do světa toto video. A když se nemůžeme aktuálně vidět na prodejně, tak určitě ráda věnuju kus svého času právě vám a odpovím vám na všechny vaše otázky, pokud na ně budu znát odpověď. Děkujeme všem, kteří objednávali na www.legabriela.cz, protože díky vám tady ještě jsme. Takže ze srdíčka děkuji. No a příští čtvrtek se opět uvidíme tady na YouTube La Gabriela kanále přesně v 18 hodin. A já už vám přeji krásný nadcházející víkend. A co víc si přát, než aby jsme byli otevření, aby jsme byli všichni zdraví, aby jsme konečně prolomili svoje vnitřní svobody a nesvobody a aby jsme se posunuli dál. Protože mnoho z nás už pochopila, že cesta zpět není. Děkuji vám velmi za pozornost a malý bombonek nakonec.